to die. Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme minihru s názvem Dominate. Omega, teď jsme u Parkis a Simon. O co jde, prostě že máte dva týmy a jdou proti sobě a vlastně každý ten tým musí zabrat určitý nějaký množství nějakých míst. Máš to říct, já nevím. Je to něco jako Annihilation akorát. No, nebo jo, spíš mi to přijde. Jo, to je strašný Annihilation. Spíš mi to přijde, že to je něco jako Capture the Flag, že prostě tak musíte to zabrat určitý místa, ale ty místa vám pak můžou i sebrat. No. Vlastně je to takový celkem fajn, no. Máte tady 5 klasů a ty určitý, mají vždycky nějaký určitý schopnosti, no. Takže já teďko nevím, co mám. Já myslím, že mám Bruta. Ježiš, ne, já mám Knighta. Jaký to tady zmrazil? Já ne. Máme tady takovou idylku. Jo, jinak Vendaly to točí na notebooku. Hodně. Na hodně. Ne, že to točíš už po... Ne, ne! Jo, jo. Ne! Říkal jsem ti to. Hej, čus! Zabírám s tebou Nexus. Čus. To není Nexus. To se rýmovalo. Čus, Nexus. Parkis rapper. Ne, ne! Má své rýmy. Počkej, možná to zabrane? Jo. Pomoze, oni mi to tu... Hele, my prohráváme. Ne, ne. No celý věc, to se to snažit zachránit. Bože můj. Tak no, jo, okay, jdeme do pyramidy. Jo, duet ty krásu, tak to snad si děláš srandu, ne? Čas, já bude, ne, ne. Endali, nechoď tam, to je nepokolíme. Nepokolíme. Tyve, on tady po mně hází nějaký koule, pardon. Zemři. Tak to znělo, že zdivně. Svoje. Hází po tobě koule, svoje. Koule. Oh my god, já jsem umřel, to ne. Tě, ty jsi mě zmrazil, ty kokos. Jo, zabil jsem ho, dobrý. A jdu po mně, já zdrhám, protože nechci umřít. Zdrhám. Víš, tak myslím si, že ten Knight je tady nejhorší, ale asi nejlepší je tady Mage, ty, já si ho vezmu. On mě zabil zezadu, sorry. Mage tady hází takovýhle kouličky. Kouličky. Hele, Simon to tady mydlí, vole, dojí. A s tou sekerkou, já nevím, co on dělá. Jo, s tou sekerkou takhle můžete udělat takovýhle ledový vězení, hustý prostě. Hej, počkej, u Mage? No, u Mage to máš, s tou sekerkou. Do Mage. Přesně, já mám takový Mage právě teďku taky. Já chodím do... A na ně! Na ně! Já chodím do... Do houslí! Já se nemůžu psal, dobrý. Ty chodíš tak jako já do houslí. Ne! Proč se nemůžu dostat do naší tý základny? Jim teraz. Já chodím za... Ne! Ranger... Rangera. Sakra, ty. Prohrál máme zlý, tým jsme si dali. Tak jsme ukazili. Parkis, odpoj se. Je to Parkis, co okay, říkáš. Tak fajn, mám foot mage, já jdeme na ně. Ne, to je Simonem, proč je Simon je takovej ten... Cože? On mi to ty... tamhle krade, no to ne, nemyslá. Simon je bílá ovce, Simon je druhá. Ne, Simon je černá ovce a je to nigr. Chlapče, kdyby se spodíval do vody, tak by si viděl, že jsem tady taky. Samozřejmě, pojď je robit. Tralala. Zhebni, běž pryč. Běž pryč. Už umři ty. Oh my god, pojď do pyramidy. Jo, díky, on mi tady udělal vězení, díky bohu. O, Parkis to tady mydlí. Uhně, já ho jdu zabít. Pali, vám vás zabil. Jo, dobrý, jo. Pojď mě chránit. Zavol jsem ho, jdu tě chránit. Modrá, tam je modrá, tam je musíme. Počkej, kam musíme, počkej na mě, vy to. No. Řek vy to. Je to na takové jisté písmeno, já nevím, mylí se to. Vendaly. A plus V, rovně se Vita, jinak Vita asi měl znamenat. Bacha, tady je nějaký vetřelec. Je to, co by bylo sranda, kdyby se jsem teraz Vita počas natočeně připojil. No. Ale já jsem dneska hrál NEEE! Hej, bacha, tady je týpek, který nám to obsazuje. Co je tady za stěnou? Nic tam není, ooo. Zajímavé. Zajímavé, nic tam není. Tak hey, Simone, já si vezmu Rangera. Já si vezmu Rangera. Ooo. Nebo kdo seš? Kdo jsi? Kdo jsi? Jsi Polak. Kdo Polak? Hej, tady je týpek, zabírá nám to. Hej, ten genet to zabírá. Já jsem chcípnul. Jinak já mám tam pyramidu. Já mám úplně hustý skin toho skautíka. Skautíka. O, co to? Skautíka. Vendaly zezadu. Euza magé. Vendaly zezadu, bacha. Koukám.
Omogumage, on má jako webe, jo. To můžu házet vlastně, pať, pať. Už tam běžím, hošilu vám to tam zmrzit. Fantastická čtyřzmrtka. Čtyřzmrtka. Čtyřka, on po mně střílí, to je kokos. Počkej, jak to, že jsem to nezmrazil? Já nevím. Jo, já jsem ve vodě. Už hrajeme zase. Ne, já si vezmu Bruta tečko. Brut je dobrý v tom, že můžete házet bloky. Já, to čušte úplně na to. Vezmete blok, máte ho nad sebou? Hodíš ho! Počkej, jak jsi zopřitá? Aha, to je proti nám, to. Jo, to je proti nám. Já zmrazím, čekej. Hej, je to tam běle. Ty jsi mě uzavřel. Sorry. Je on a tady umřel týpek trochu. Potěší. Prohráváme na plečera. Jak hodíš ten blok? No, vezmeš pravým a držíš to vlastně. Aha, to je hustý. Než na plečera prohráváme. Om regeneration. My jsme nejlepší prostě, no, prostě prohráváme. Že tady parky jsi to zachrání teď. Naaaaa, on mě zabil. Hej, ale všimněte si toho, že... Všimněte si toho, že market je furt obsazený modrejma, protože jsem to zabral já. No, já ho tady zabijím. Tuto, pojď to obsadit, bacha! Lord Ashy. Ne, už tam lezou. Já po něm střílím nějaký T-Rod Gods, něco. Tady máš... Máš bok, ty hajfa. Já zapal jsem ho, super. Jo, zmrazil jsi to, tak já to zmrazím po druhý, čekej. To je chuj. Oh! Lol! Počkej, co je? Už jsem tu. Čus, svědělí. A jdeme na ně. Ty máš bohatě, jak máš ty. Díky! Pojď, já chci lítat, kámo, takový Santa Claus. Počkej, pojď do mě, prosím. Já chci lítat. Jo, lítám. Dobrý. Hele, tady ten gay. Adam, ho na něj! Dobrý. Zaberte to. Oh, kurňa. Simon. To je na sklo, abyste sem nedostali. Čekej, já se tady hodím taky, čekej, pojď. Lol. Ocha, tady nějaký geunk. Vidím. Počkej, já hodu to, já jdem po něm. Tady máš kopep. Tady máš další. Tady máš... Aha, já to hodil na strom, tak to jsem fakt... Oh shit. Jesus. Ne. Proč po mě střílí? A vyprnout si nemůže. Ty krása ho nezmrazil. Pojď, pojď si, já ho nemůžu zmrazit. Běž. Ne. No. Zdraj. Bože můj. Já po něm hodil kopem, já chcípnu. No, tak já nevím, jakou si teďku vezmu klásu. Mám furt toho Bruto, tak já si vezmu toho mage, to je asi nejlepší, fakt že jo. Mage je good. Ty máš jedinou nevýhodu, musíš si to měnit. Haha. Simone. Parky si, pojď sem. Simone, pojď tam. No, ne, tak to seště i vendle, Jáši. Tak pojď sem vendle. Co to bylo? Já to tady zmrazím. Dělej, pojď sem. Počkej, dělej, ať se nejde Simon, dělej, pojď. Naše soukromíčko. Yes! Dvojtý! Máte soukromíčko, ha? Neuže. Je to červený! Oh god! Ne! Já ho zabiju, jak velký páneček. A mám velký páreček. Ovin. Opravdu? Ne. Největší. Jo! Je se to laglo! Naspawnuje jeden nějaký nepřítel. A někdo mi napsal na Skypeu a nevím, kdo to je, napsal mi, ježišmarja. Nekoukej na to. Nekoukal jsem, nemůžu se na to ani dívat. Ti to nedovolím. Okej. Okay. Hle, to je nějakej gang. Bacha, za tebou záda! Co jsi zlý na Simona? On je nezabil. Jeee, yeah! Červený vyhráli. Aha, tak nic. Dobrý, jej, červený vyhráli, tak no. Tak nic. Tak bohužel no. Tak dáme ještě jednu hru. A uvidíme se v dalším kole. OK, takže jsme tady zase zpátky a dáváme si druhý kolo, oh yeah. Druhá meta. Co tady děláš, Sasa? Ježiš, tady hnusné. Druhá meta. A teď dokážeme za červený. Počkej. Já se nemůžu hejbat. I'm breaking in. Hidden Valley.
Ty nějaká nová mapa, hej, tu jsme ještě nehráli. Ne, pojďte hned na prostředek. Na prostřed! Do prostřed, do prostřed. Pojďte hned na prostředek, ať to tady žádný... Cože? Dobrý, jsem to jdu to zmrazit. Pojď tady, čus. Čus, ale musíte jít nahoru, víte to? Ne, oni to tady čoru, vendali. No? Proč jsi červený? Aha, já jsem taky červený, tak nic. Jsme v červeném týmu jako dva nubové. I se svým nám. Víte to, že musíte jít nahoru? Ne asi, ty krásu. Ne asi. A jsem ty modrý tady nechával, protože jsem si myslel, že jsem modrej, bože. A já jinak. Bere to tady reďák, bere to tady... A počkej, já jsem modrej, ne, já jsem červený vlastně, že? Červený. Že my jsme červený, že jo? Počkej, zmrazím to tady, dobrý, zmrazil jsem se. Tak, jdeme. Jonathan to tady killí. Tady máš Jonathan, aha, on je se mnou. Krásný takový nezvyk. Jak jsem... Počkej. Jo, aha. Máme to! Já si myslím, že když je to modrý, tak to je pro nás, víš co, a já asi. To ne. To je úplně nezvyk, jak jsme předtím hráli modrý. Tak jo, kam jdeme? Já jsem to chytře. Pozor, už zabijem. Jsem jdou, už jsem jdou. To zabijem. V klidu, jo. Jo, jsem zvražený jak pán, Bůh. Jonatane, co tady děláš? Počkej! To zmrazli tady, přímo tady. Jo, hezky, zmrazil jsem to. Oh my god, ne! Oh, nádherně jsem to zmrazil. Hej, no vyhráváme, ale těsně. Už ne. Jo, vyhráme. Hej, kámo, já si to tady úplně dávám tady nějaký modrý oh my god. Já to jdu komentovat. Oh, oh shit, tady jsou u nás ve prostředí. Já to jdu komentovat. Pojďte sem! Pojďte sem, dělejte, jdu tady. Jak jsi letěl, já to viděl, jak jsi letěl. Lol, udělal jsem tady tornádoši. Jak? Tornádo, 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 oh shit. Našel jsem jeden... Nexus, ne, to není Nexus. Hej kámo, pojďte mi pomoct tady ve prostředu, oni jsou tady jakože dost zlí lidi. Hej, já jsem zjistil, kde je jedna ta hovadina. Jaká? Jo. Na, pojďte napravo, keď vyjdete. Našej tejtok, tam to je. Oh my god! Rychle! Zrazím to. Ne. Oh my god. Nic, tak jdeme. Kam jdeme? Jo, kde jste? Jako pepu, hajzlík. Já jsem, ha, zabíjel nám to prostřední, takže bacha. On je lak, ne? Ne, jdeme do prostřed. Pojďte já tam. Mám půl srdíčka. Počkej, my prohráváme. Pomážu. Proč jsme si měnili tým, my gang, ve? Emerald. Yeah. 300 bodů pro náš tým jsem získal. Čemu nám Emerald, čemu nám Emerald? Jo, zmrazil jsem to tady. Zabij ho, Vendali, protože, čum já, oh shit. Hej, čum, Vendali, čum, co dělám? Počkej. Házíš, já. Jo, házíš nějakou perlu, nebo něco takovýho. Jaký mrtky. OK, koukej, jo, OK, koukej. Oh. To tady chráníme. Počkej, Vendali, já ti něco provedu. Hej, keď zavrátě, tak je tu lava. Cože? Počkejte, keď skápete, tak pojďte za mnou. Proč, kde jsi? Na spawne, teraz. Já jsem ještě nezjistil, že to, já jsem ještě teraz teďko. Až jsem zjistil, že... Oh my god, tady nějaký buzerant! Já jdu zabít. Jo. Ah, oh my god. Tak jo, umřel jsem a jdu za tebou. Aha, neskoro, já jsem na takej... blbosti. Ne, já ho nesejmul. Kde jsi? Kde jsi? Napravo musíš jít potom, jak se spawneš. OK! Napravo? Už, ale už to tu zaberám. Ne. Tam bude sejmul gule, pozri. A jo, no, už to vidím. Už jsem to zabral, teraz. Právě. Nevím, jak se tam mám dostat hlavně. Tak to! Tímto, jak jdu tě gule? Gule. A jo. Už jsem to zabral teraz. Omgul, tady kolem mě letěla nějaká úplná... Úplná gula. Úplná gula. Úplná gula. Počkej, Jonatane, počkej tady, já to tady zmrazím. Jo! OK, zmrazil jsem to. Ty bacha, já jsem ho tady zmrazil a on bere náš ten... Bože. Výkon. Pojďte sem, rychle, do prostředka. Tady dále. Ahořím! Nehoř a pojď do prostředka. Jdu po něm házet koule. Kde jsi bral Diamond Sword? Jdu ho pohrát. Ne, Johane. Jak to, že jsem umřel? Yes? Dělej, zabijte ho, Johane! Jonathan. Johane, zabij ho!
Johan. Tak, a jdeme na to není počkej. Johan, to je Zohan. Zohan. Krycí jméno kaderní. Pojď to tady zabrat, Johane. Už tam jo. Jdu. Už se Zohan blíží. Sežeru všechny bramburky. No, je 7, prosím. 6, ještě ne. OK. Jo, jsem tu. Bacha, už to tady zmrazit, už to tady zmrazit. OK, zmrazil jsem to. Jo, nej tu. Super. Pomoc! Jdu tě hopnout, já chci tu. Simone, zaber to. Vendali, bacha, je tam gang. Gang bang. Gang bang. Bůh, nevíráme. Ne! Dali, ježiš. Zase to jde. Bože můj. Mohu po mně cházet nějaký ty. Tamhle kámo nám zabírají další Nexus, my jsme úplně v říži. Fuj to zabírají, tak já se vezmu Brutusa, já nevím, jdu na ně. Hej kámo. Jaj. Prosím vás, neprostřed je úplná háji. Díky. Ve prostřed jsou modrý, full modrý. Já jsem ho Breakera. Ne, Rangera. Rangera, Breaker tady není. Jasný, to ne. Jsme. To není možný. Shit, ok. Takže já si vezmu... Mage, protože je to lepší prostě. S Magem je to lepší. Když jsi Maria... Ty jsi kokos, ty vole. Berou nám Aqua Station. Zabij ho. Tak, a teď si na mě ne, pojď. Ne, on má diamek, že vzal diamek. Zlatý Surreal Games. Ne, stejně se ucítnu. Simone, zabij ho. Ah, jak neví, co má dělat. Já jsem ho tady hodil do sněhu. Počkej, ty jsi cítnul? Tak oheň. Aha, tak to jsi kokos. There is a Simon is in fire. Simon is in fire. Fire to the lane. Já ho zabil! Je já. Já jsem tady tak dlouho po něm házel sníh, yes. až on umřel. Zabírám to. Já jsem na tom rebriku. Jelaj, pomoz mi, já to tady zaberu. Ne, jaký gej, pomoz mi ty gej. No pojď, zmraz se. Duhá, já to zmraz zabrali. Se prej, zmraz se ty. OK. Pomoz. Je to dost na nic. Máš to. Mňam. Simon, jsi zdrhaj. Mňam. Simon, pojď tam. On to vezme. Počkej, ne, hej to zober. Hej to, co je tam dole, zober. To je Emerald. A jo, máme to zober. Oni jsme získali 300 bodů pro náš tým. Hustý. Já tam vezmu, čekej. Tam poběžím. Hej, dělejte, pojďte tam ještě, ještě tam je. Já ne, to není zobrať, už to budeme, už to je. Ne, to je moje, nech to. Možná. Má to. Já jsem ho! Dělej, pojď to zabrat tady nahoře, Simone. Vidím. Já to zmrazil, takže sorry. Ok, pohodě, mám aspoň dvě zamrazené. Tak pojď, dělej, pojď sem. Duzováma, jsem tady taky. Červené. Pojď, ej, dáme dumple, počkej. 4, 3, 2, 1. Pomožkej, lol. Overpower, overpower, power. Jako normál, jo, normál. Čo je Vendely, čo je? Čau. Nech mě lítat. Nech mě lítat. Čus. Já tě to nechal letět. Leč. Pacha za tebou. Prase s kamerou. Jo, zabil jsem ho. Tak ne. To tak ne. Jej. Co to je? Jo, že jsem dostal znova inventory, znova celý, au. Ježíš, já už chci, aby to skončilo, protože vyhráváme, že jo. Je takhle. Pomoc! Jinak jako nebráním se toho, že, tomu, že jo. Samo nezmrazím to tady, čekej. Pomoc! Dobrý. Ej, počkej, jde tu dělat sníh, dělej. To je hajzl, on mě chce zabít. Dělej, pojď tu dělat sníh, dělej. Zadává.
děláte nějakou lavinu tam? Za náma. Aaaaaah! Mě zabil. Jakou máte lavinu? To je ježišmarja, to je lavina. Jakou máte lavinu? Ježišmarja. Tak já vám jdu pomoct tu lavinou. Zmrazil jsem to tam. Lavina! To jsem kokos. On mě zabijí, to není fér. O, mám půl srdíčka, na to mám kašlu. Lavina! Proč ty buď dole? Tři! Ah. Já mu tam hodím kompet. Jo, hodil jsem mu tam kompet. Oh my god! Dobrá, Vendali. Hodil jsem mu tam kompet, takže. Ah, ne! Ježi, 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 tady jsme to. Pacha, Cyber cípne. Vendali z druhej. Házej na něj furt. Házej to na něj furt. Ne! My to ještě prohráme. Bože můj, já... Ne, prosím, ne. Moje máma by se to nedala nic. Ještě 4000. Hej, pojďte na tou základnu, kde jsou, je ta voda. V tím... Jo, mám tady, mám ta... sviňák. Na ponorku, ta je teďko zabraná. Vidím. O, kde je ten modrej? To já zase furt chcípám, ty. Už to zabrá. A hop. Vendali, se snaží prostě. Dobrý, jsem tu. Hej, kámo, tady je bílej. Omg, oh, pojďte tam všichni, je tu bílej. No, dělej, zaber to ty geji. Dobré, hoto, hoto. Jdeme! Ty vole. Mám pomoc. Tady máš ty mage. Zabil jsem ho, super. Super. Ale středil oheň, takže já skapím. No, taky jsem skapal. Hej, my jsme druhý. Pomoc. Ne. Já tady nechal toho šmejda. Už nevyhráváme. Vyhráváme. Já to zmrazil toho šmejda. Ne? Odpověz to vyhrávají oni. A jo. Sakra, tak musíme, no, musíme něco zabrat rychle. Já jdu vzít to, já jdu vzít ten emerald. Ano, choď. Já tě boostím. Jo, pojď, boostí mě. Jo. Hezky. Sakra. Půjda. Počkej, jdem jen tam zkusit. Ano. Jo, je tu emerald. Super. Sakra. Mám, jsem ho měl. Jo, vyhráváme zatím. Ne. Jo, teďko jo. A my neumíš počítat, neumíš koukat. Už červený. Já jsem nevěděl. Proto vyhráváme. Vyhrávají oni. A my vyhrajeme, čum. My jsme teďkon zabrali další Nexus. Aha, pak jsem modrej. Dělej, zaber, no, pojď. No, super, hezky. Zaberám. Jo, vyhrá, prohráváme. Tak. Musím jo, vyhrá, prohráváme. Už to zabírám. Oh, Ježišmarja, my prohrajeme, my jsme lamky, vždycky prohrajeme. Ty jsi lamky. Hej, omg, tady ten myč kámo se to úplně dává. Jaký myč? On dává mě oheň, jak ty děláš. Prasom. Na něj! My prohráváme, my jsme lamy. Bereme vrát, vyhráváme. Pojď, vyhráváme, pojď, skonči. Pojď, ukonči zápas. Referee, koště. Pojď ještě to dáme. Jo, mám emerald, dal jsem emerald. Ještě hned další ten. Super. Tento. Zabírám další. Tam je další fojka. Bože. Pojď, parky si. Kvíhrejče. Zabírám další. Já zabírám. A úplně to zabírá. Zabírá to. Už to dáme. Už. Pojď, zaberu to další. Ano. No, já to zabral. Já jsem gay. Yes, dal jsem a já jednu teraz. Tak jdu nahoru, tak jsem tady parky si. Hej, zabral jsem to. Se mnou. Ještě 500 bodů, rychlo. Počkej, já tady čekám na emerald. 500, už na 400. 300. Počkej, jdu pro emerald, ten tady není svíňák. Já jdem pozrat, tuto byl emerald jeden. 200. Není tam, je tam, emerald. Hej, moje emerald. Oh my god. Já, vyhráli jsme. Jo! Yes, takže čus. Ková radost, bože. Já doufám, že se vám tato minihra líbila, určitě si přijďte zahrát. Pokud se vám líbila, tak určitě dejte like, určitě se pojďte na Parkisův a na Simonův kanál. Ne, jenom na můj, on to nezaslouží, on mi koupil koně. Budu v popisu videa. Jo. A já se na vás těším u dalšího videa a čus! Taky se těším.